Dobrý večer, rád bych vás přivítal na dalším pokračování vlastně našich webinářů. Zdravím teda v tom případě do celého světa dneska, široký do zahraničí. Dovolte mi vás přivítat. Máme dneska jenom pár slov úvodem do začátku. Mé jméno je Zdeněk Solnický, jsem vlastně jednatelem společnosti Projektově.cz, která vyvíjí nástroj na projektové řízení. My máme software a spolupracujeme vlastně s panem Petrem Šedečkou, který je partnerem a školitelem a který zná to know-how a rozumí vlastně tomu, jak by projektové řízení správně mělo vypadat. My v Projektově jsme zaměřeni na firmy, které často vídáme, že používají pro řízení projektů Excel. A ten Excel, do něj se nikdo nepodívá. Do toho Excelu, když tam na poradě zadají úkoly, tak pak tam ty termíny na to zapomenou, ty termíny nikdo nepřipomene a po poradě se vlastně, nebo při přípravě na další poradu se zhání, co je hotovo, co není hotovo. A přitom je jsou lepší způsoby, jak na tom pracovat. Například u nás my máme rádi myšlenkovou mapu a tak vlastně je možné naplánovat projekty s myšlenkovou mapou. To je taková jako ve zkratce o Projektově, nicméně dneska jsme to hlavní kvůli toho, že pan Petr Šetečka se na nás našel čas. Petře, děkuji. Dobrý večer všem. Pan Petr Šetečka je vlastně uznávaným odborníkem v oblasti projektového řízení a je autorem anglicko-slovenské knihy Projektové myšlení. Školník se věnuje už 25 let a od roku 2018 je hodnotitelem mezinárodních zkoušek ICMAT. Proč vlastně to dnešní téma? Proč se bude povídat o tom zadání? Ta odpověď je velmi jednoduchá, protože zadání projektu je vlastně takový první formalizovaný dokument, který ukazuje noty pro projektového manažera a to zadání je zapotřebí dodržet. Takže budeme si ukázat, jaké náležitosti má mít ten dokument a zároveň si vysvětlíme, pokud ty náležitosti nebude mít, tak jaké to může mít negativní dopady. Pojďme na to. Téma. Jak zpracovat praktické zadání projektu? My jsme se Zdenkem odstartovali spolupráci právě proto, že obě dvě naše firmy jsou flexibilní. Jsou flexibilní a dokážou vlastně pomoct vám, lidem v praxi. No a ještě možná dovolte takový kompliment právě k vám, účastníkům tohoto vysílání. V České i v Slovenské republice máme velké množstvo šikovných lidí a velké množství vlastně těch opravdu prvotřídních firm. Takže my se Zdeňkem jsme tu proto, aby jsme vám pomohli, a proto i připravujeme různé témata, kde vás budeme takovýmto způsobem, pokud budete mít zájem, školit a budeme vám odevzdávat vlastní zkušenosti. No o čem to bude dnes? Dnes si vlastně odpovíme na otázku, co je a co není zadání projektu a proč je tak důležité, jaké jsou rozdíly mezi zadáním interních projektů a externích zakázek, jaké náležitosti by mělo mít každé funkční zadání projektu, a co v zadání projektu vyžadovat a jak rychle zkontrolovat jeho správnost. A jak to uděláme? Naše webináře vždy budeme realizovat následovně. Jednoduše, metodicky a prakticky. To znamená, jednoduše budeme všechno vysvětlovat na základních principech. Albert Einstein jednou má takový citát, jednou řekl, že pokud to nedokážeš vysvětlit jednoduše, pravděpodobně tomu nerozumíš. Budeme věci vysvětlovat metodicky, to znamená od všeobecného ke konkrétnímu a od jednoduchého ke složitému. Proto možná vás i dneska napadne, proč ten Petr jde tak ze široka, no právě proto, abyste pochopili ty jednotlivé souvislosti. No a budeme to ukazovat prakticky, takže si ukážeme příklady. I dneska si ukážeme příklady vyplnění zadání projektu, odpovíme pochopitelně na vaše otázky a Zdeněk vám ještě ukáže, jak dokážete vlastně vložit zadání projektu do softwarového nástroje Projektově.cz. Zároveň na konci tohoto webináře budeme mít pro vás připravené některé věci zdarma, takže dneska budeme mluvit o zadáních, takže máme pro vás připravený i e-book, knihu o zadání projektu zdarma, no ale budete mít vlastně k dispozici si moc i přikoupit placené produkty s vyšší přidanou hodnotou, ale k tomu se dostaneme na konci. Takže pojďme opět trošičku z té širší perspektivy a to je projekt. Co je to projekt a proč vlastně se všechno točí okolo toho projektu a proč je to tak důležité?
Takže projekt jsou všechny ty jednorázové akce, všechno to dočasné úsilí, které potřebujeme k tomu, aby jsme dodali přesně stanovený rozsah v požadovaném čase a s vyčleněnými prostředky. Pod slovíčkom prostředek chápeme nejen finance, ale chápeme tam i lidskou práci, chápeme tam materiál, který se spotřebovává a zůstává v projektu, a chápeme tam infrastrukturu. A protože ale všechno, lidská práce, materiál i infrastruktura, se dá přepočítat na finanční ukazatel, proto je tu otázka za kolik. No a proč jsou projekty tak důležité? Existuje jedno velmi zajímavé video, které je volně k dispozici na YouTube a jmenuje se v originálu, že Zákon vremeni. Je to z ruského jazyka, je tam i česká mutace, je to vlastně v překladě Zákon času. A v tomto videu se krásně vysvětluje, že my lidé a náš genofond se vlastně obměňuje každých 25 let. To znamená, mladí lidé, když mají 25 let, tak mají děti, které, když mají 25 let, tak mají děti a tak dále. A toto už je vlastně historicky několik milionů let. Ale ta technosféra, ta rychlost těch změn okolo nás velmi zrychluje. Z toho vyplývá, že věci, které jsme se naučili v minulosti, tak dneska už si s nimi nevystačíme. No pokud se podíváme třeba 1000 let dozadu nebo 2000 let dozadu, kde se mistr kovář nebo krejčí, Švec, se naučil svému řemeslu, tak on si s tím řemeslem vystačil celou dobu. A dokonce ho ještě mohl odvzdávat další generaci. No dneska vidíme, že generace, která vyrůstá vedle nás, už je jiná, než jsme my. A všichni, pokud se chceme přizpůsobit, nebo pokud chceme chytit ty trendy, které jsou, tak se musíme přizpůsobovat. No a přesně o tom jsou projekty. Projekty je vlastně ten nástroj, kde dokážeme udělat tu skokovou kvalitativní změnu. No a týká se teda každé jedné firmy. Dokonce Jack Welch říkal, že pokud tempo změn uvnitř firmy, nebo respektive pokud tempo změn mimo firmy je rychlejší než tempo změn uvnitř firmy, tak je firma odsouzená k zániku. Takže projekty se nás týkají a budou se nás týkat a budou se týkat každého jednoho z nás. Takže ono se vlastně pracuje s pojmy proces a projekt. Proces jsou ty pravidelně se opakující činnosti a projekty jsou ty jednorázové akce, které nám vlastně mění stav k vyšší přidané hodnotě. No a s tím souvisí i cyklus řízení projektu, který se skládá z 5 skupin procesů. Takže dobrou informací je, že tu máme 5 skupin procesů. Je to spouštění, plánování projektu, potom paralelně nám jdou 2 skupiny procesů, a to je to realizace projektu a kontrolování projektu, a poslednou skupinou je ukončování projektu. No a protože se jedná o skupiny procesů a procesy mají tu vlastnost, že se pravidelně opakují a mohou se vlastně trvale zlepšovat, tak to je vlastně dobrá známka a opakují se nám v každém jednom projektu, takže my je dokážeme velmi dobře popsat a jsou právě popsané v mezinárodních standardech a jsou popsané i ve vnitrofiremních metodikách na řízení projektu. No a vidíme, že ta první skupina procesů se jmenuje spouštění, anglický Project Initiating, a dole máme, že je to vlastně ta příprava projektu nebo návrh. A až potom je ten vlastní projekt. Dále si vysvětlíme, že před projektem je nějaký běžný provoz, slovenský běžná prevádzka, a po projektě je běžný provoz. To znamená, že my potřebujeme vo firmě někoho, kdo bude sledovat vlastně ty vlivy okolí a rozhodovat, jestli na tě vlivy, ať už to jsou negativní hrozby nebo pozitivní příležitosti, například příležitosti na nové zakázky, tak jestli na ně budeme vlastně reflektovat, jestli vlastně spustíme ten potenciální projekt a chceme vlastně na ně nějakým způsobem reagovat. Pokud ano, já dám příklad, ve věstníku veřejného obstarávání se objeví zakázka v segmentu, kterým se vlastně zabýváme, takže někdo z vrcholového vedení musí vlastně na to zareagovat, jdeme se ucházet vlastně o tuto zakázku. A probíhá spouštění. A v případě, že zakázku získáte, podepíšete smlouvu, tak vlastně spouštění je ukončené a potom následuje to plánování projektu, realizace, kontrolování, ukončování
A když skončíte projekt, tak to, co dodáte zákazníkovi, on odevzdává do běžného provozu, do těch procesů. Ano. Vlastní spouštění projektu se nám začíná mandátem a končí nám zadáním projektu. A přesně o tomto zadání budeme hovořit. Takže vidíme, že zadání není jen tak, vlastně zadání je výsledkem vlastně celé přípravy daného projektu. A ukážeme si právě ty rozdíly mezi zadáním interního projektu a zadáním externího projektu. No, v průběhu spouštění projektu je sestavený návrhový tým, který vede zadavatel, a dobrou praxí je, aby v tomto návrhovém týmu vlastně pracoval i budoucí manažer projektu, kterému následně vlastně bude odevzdaná štafeta. A cílem vlastně této skupiny procesu je zjistit a vyhodnotit očekávání zúčastněných stran, protože toto je prioritní, a na základě těchto vyhodnotění vlastně se zpracovává i to vlastní zadání. Dále je nutné posoudit realizovatelnost, to znamená ověřit naději na úspěch, a tato naději na úspěch se ověřuje obvykle variantně. Následně se vybere jeden konkrétní variant, slovenský varianta, a je z ní potom zpracované zadání projektu. A zadání projektu nám plní úlohu hrubého plánu projektu. Druhou skupinou procesu je plánování. V průběhu vlastního plánování nebo k plánování můžeme přistoupit, pokud je teda schválené zadání, anebo je podepsaná smlouva se zákazníkem o budoucí zakázce, a výsledkem plánování je plán. Dobře se to pamatuje. V průběhu plánování je teda úlohou rozpustit návrhový tým a sestavit projektový tým. Vidíme, že zadavatel nám tam zůstal, ale manažer projektu si vlastně sestavil vlastní tým, to je ten realizační, to je ten projektový tým. Projekt musíme oficiálně spustit a z toho hrubého plánu, z toho zadání projektu my musíme vypracovat ten plán detailní. To je vlastně ten plán projektu, který si necháme schválit. Další skupinou procesu je realizace projektu a kontrolování projektu. Slovensky se používá pojem uskutečňování projektu a kontrolování projektu. V průběhu této skupiny procesů se musíme z toho plánu vlastně dostat formou té realizace, té práce, až vlastně k odevzdání a převzetí všech výstupů. To znamená, musíme řídit práce a podávat hlášení, podle detailního plánu projektu i projekt zrealizovat, no a potřebujeme řídit změny v projektě. A poslední skupina procesu je ukončování projektu. K ní můžeme přistoupit tehdy, pokud jsou všechny výstupy, které se měly zhotovit a odevzdat, tak pokud jsou teda odevzdány a převzaty, no a končí oficiálním ukončením projektu. V průběhu této skupiny procesů se musíme poučit a vyhodnotit projekt a vždy vyhodnocujeme realitu oproti plánu. Projekt potřebujeme oficiálně ukončit, no a rozpustit projektový tým, který vlastně byl jenom dočasný. To znamená, celý projekt je jenom dočasné úsilí. No a kde jsme? My teda dnes budeme hovořit o zadání projektu, které je na konci spouštění. No a na konci tohoto spouštění si to můžete představit jako takovou závoru. To znamená, pokud zakázku získáte, závora je otevřená, je podepsaná smlouva o dílo a smlouva o dílo nám plní vlastně úlohu daného zadání. Pokud se jedná o interní projekt, tak v rámci spouštění jste posuzovali různé varianty možného řešení. Jeden tento variant je vybraný a je zpracované to zadání interního projektu a můžeme přistoupit vlastně k další skupině procesu. Takže co je to zadání projektu? Pojďme ještě trošičku terminologicky. V některých firmách se objevují i odlišné názvy a vychází to opět z odlišného nebo z různého překladu anglické terminologie. Tě anglické výrazy vidíme dole uvedené. Ano, jednou asi z tou nejrozšířenější je vlastně ta charta projektu, Project Charter. Proto i v tom slovenském nebo českém jazyce se nám objevuje pojem charta projektu, ale může to být i zakladací listina projektu a podobně. No vždy se nám jedná o dohodu. To znamená, zapamatujeme si, zadání je dohoda. Dohoda mezi kým? Dohoda mezi zadavatelem a zadavatel nám vlastně to je ta osoba, kterou vyčleňuje investor, aby dozorovala projekt. A na druhé straně je ten, kdo vlastně garantuje tu realizaci toho daného díla.
To znamená, pokud je to interní projekt, tak je to vždy manažer projektu. Pokud je to externí zakázka, tak tuto dohodu vlastně podpisují vlastně členové obvykle konatele, jednatele nebo štatutáři vlastně dané organizace. Takže je to dohoda mezi tím, kdo financuje projekt a dohoda mezi tím, kdo bude zabezpečovat vlastní realizaci daného projektu. No a co by mělo obsahovat dobré zadání? Pokud jste už absolvovali v minulosti některý z našich webinářů, tak odpověď poznáte a je to obrázek, který se bude opakovat všude a na každém jednom webináři a pokud pochopíte jeho logiku, tak se vám tak usnadní práce při každém jednom kroku projektového řízení. Takže co obsahuje dobré zadání? Obsahuje projektový trojúhelník. Tento jednoduchý, magický projektový trojúhelník. I když se objevují literatury, které ukazují 4úhelník, 5úhelník, 8úhelník, v jednoduchosti je krása. To znamená, zadání potřebujeme vlastně zadefinovat, co přesně má být uděláno, dodáno a v požadované kvalitě. A ta požadovaná kvalita znamená, že u toho co máme i popsané vlastnosti, které ten produkt musí splňovat. Potom je tam čas, kdy, to znamená, kdy máme začít, kdy máme skončit a obvykle v zadání jsou ještě takové ty jednoduché kontrolní body, které se jmenují milníky. No a potom za kolik. A za kolik obvykle jsou tam vyčleněné finance, ale pokud potřebujeme, tak tam ještě pomenujeme i pracovníky, jejich profese, kvalifikaci a případně další náležitosti, které se týkají dalších prostředků. Ještě si ukážeme, že takové základní dělení projektů je na projekty interní a projekty externí. Interní projekty jsou projekty, které se využívají na řízení změny. Změny uvnitř. To znamená, ta změna se může týkat například, nemáme zavedený systém manažerstva kvality, tak ho zavedeme a uděláme k tomu projekt. A nebo nemáme zavedené projektové řízení do firmy, tak formou projektu zavedeme standard projektového řízení. To znamená, výsledkem bude, že celá firma bude vypracovaná metodika a budeme vědět vlastně celá firma, jak řídit interní projekty a jak řídit externí zakázky. No a externí projekty, externí zakázky znamená, že vlastně vy realizujete, vy dodáváte nějaké zboží, služby anebo stavební práce pro konkrétního zákazníka. A protože se jedná o jednorázovou akci, která má dopředu vlastně stanovený ten rozsah, čas a prostředky, tak se jedná o typický projekt. Jaké jsou rozdíly mezi zadáním interního projektu a externího projektu? U interního projektu obvykle daná organizace používá určitý formulář. Formulář, tlačivo, tiskopis, ano, kde jsou vlastně předefinované kolonky, ty nejdůležitější, které potřebujeme. No, interní projekt může být zadaný i ústně. No a pokud se jedná o externí projekt, tak tam vlastně tu úlohu toho zadání plní smlouva o dílo. V některých menších projektech to může být jenom objednávka a výjimečně to může být i vlastně ústní dohoda. No sami asi víte, že problém s ústní dohodou je, že pokud všechno funguje, tak je to v pořádku, ale pokud najednou jsou představy zákazníka, toho investora, toho, kdo platí, jiné a nebyly dostatečně odkomunikované, tak může dojít k problému. Přesto se vlastně stává, že část projektů, hlavně takových jednoduchých, nebo projektů, které už víckrát dopadly dobře, se může být to zadání i ústné. No ale pokud mohu, tak vyvaruji od ústního zadání daného projektu. Zadání interního projektu. Takže když se podíváte, tak vlastní ten formulář by měl mít pochopitelně název projektu, případně jeho číslo. Je velmi dobré, pokud se vy jako projektoví manažeři vlastně dopracujete k té základní otázce, a to je proč. Proč se projekt realizuje? Co od tohoto projektu daný investor vlastně očekává? Protože pokud dobře zachytíte tento bod, tak dokážete potom i správně nastavit, co kdy a za kolik má být uděláno. To znamená, hlavní část zadání je, co má být dodáno, to znamená, to je ten rozsah, kdy to má být dodáno, to je čas, a za kolik to má být dodáno. To jsou vlastně pomenované všechny prostředky, které potřebujete na realizaci tohoto interního projektu. No a dobrou praxí je, aby tam byla kolonka předpoklady a omezení
No a protože se jedná o dohodu, tak dole musí být vždy vlastně ta podpisová část, místo, datum, podpisy, zadavatele projektu a manažera projektu. Pokud se podíváme na externí projekty a na smlouvu o dílo. Pokud budete hledat typizovanou smlouvu o dílo, tak internet je plný i volně stáhnutelných šablon, takže můžete se s nimi inspirovat. No a pokud se ale na smlouvu o dílo podíváme očima projektového manažera, tak tam budeme hledat projektový trojuhelník. On tam je, jen problémem je, že smlouvu o dílo vytvářejí právníci. A právníci chviličku o rozsahu píší, v paragrafu 2, potom o něm se zmíní v paragrafu 4, potom v paragrafu 8 a potom ještě k němu vytvoří přílohu. To znamená, vy, pokud pracujete se smlouvami, tak vám odporučuji vlastně i třeba barevně si odlišit, co se týká daného rozsahu projektu a kvality, jaké informace se týkají časových údajů a jaké informace se týkají vlastně prostředků, především financí. No a velmi dobrou praxí je, že vlastně znění smlouvy může být stručné a potom ale detailně jsou vlastně zpracované jednotlivé přílohy, na které se vlastně smlouva odvolává. No a pochopitelně najdeme tu ještě další články, jako je vykonání díla, jeho odevzdání, to znamená detailně popsaná kvalita, omezení, bezpečnost a ten postup odevzdávání a přebírání. Najdeme tu i článek zodpovědnost za vady, najdeme tu článek na sankce, zánik smlouvy, závěrečné ustanovení. A pochopitelně smlouva nabývá právoplatnosti, pokud je podepsaná, takže místo, datum a podpisy a koho, objednavatele a zhotovitele. Takže zároveň tu vidíme, že i ta terminologie, která se v smlouvách používá, je odlišná. Jak se měří úspěch? No, projekty se dělají proto, aby nám přinesli nějaký přínos, aby nám přinesli nějakou přidanou hodnotu. A je velmi důležité vlastně pochopit, co je to úspěch projektu a co je to úspěch řízení projektu. A s tím přímo souvisí pojem účel projektu a cíl projektu. Takže si vysvětlíme tyto pojmy. A opět to uděláme velmi jednoduše a stručně. Účel projektu. Zákazník, investor, on potřebuje vyřešit nějakou potřebu. Takže hned tam v levé části obrázku vidíme potřeba. To znamená, on má tu potřebu něco vyřešit a ten projekt je jenom tím nástrojem, jak on to vyřeší. To znamená, já dám třeba příklad, jako vzdělávání lidí nebo rekvalifikace lidí. Jako pokud by to dokázal vyřešit jinak než nějakým přeškolením, kterého stojí ale čas a peníze, tak on by to udělal. Protože ale jiné řešení neexistuje, nebo je to jediné vhodné řešení, tak musí spustit tento rekvalifikační proces. A vyřešit to formou projektu a na konci toho projektu teda očekává nějaký přínos, že ty lidé už budou zvládat tuto profesi. A nebo vlastní penzion a potřeboval by zabezpečit větší obsazenost daného penzionu, tak v rámci spouštění udělá analýzu, jakým projektem by tuto svoji potřebu mohl vyřešit. Na základě této analýzy vybere jedno řešení, toto řešení zadá manažerovi projektu a on formou projektu toto řešení zrealizuje a následně se měří, jestli to opravdu zafungovalo. Pokud tím řešením bude například postavit wellness, tak následně po skončení projektu wellness odevzdáváme vlastně, nebo wellness je odevzdaný do běžného provozu a měří se, jestli opravdu tento wellness přiláká klientelu a zvýší se obsaděnost daného penzionu. Pokud ano, tak jsme dosáhli očekávaný přínos. Druhým pojmem je cíl. Cíl máme tu vyjádřený projektovým trojuhelníkem, takže cíl projektu nám odpovídá na otázku, co, kdy a za kolik máme dodat. Takže ten cíl, to je ten popis toho konkrétního řešení a ten popis toho konkrétního řešení je vlastně zadání daného projektu. To jsou ty noty pro toho projektového manažera. To znamená, pokud on ví, že má zrealizovat vlastně výstavbu nového wellnessu, je tam spojený s tím čas a náklady a on ví, že tento projektový trojuhelník je vyvážený, že opravdu tento rozsah v požadované kvalitě je možné v tomto čase a v tomto rozpočte zrealizovat, tak následně spustí detailní plánování, realizaci, kontrolování a ukončování projektu. A na konci se jednorázově odkontroluje,
jestli toto zadání, tato smlouva byla opravdu dodržena, jestli je splněný cíl. Za splnění cíle zodpovídá vždy manažer projektu, protože on tím podpisem se zavázal, že opravdu toto co, kdy a za kolik dokáže zrealizovat. No a dostáváme se ještě k pojmu, stále jsme u pojmu cíl a my jsme si ukázali, že cíl se vyjadřuje projektovým trojúhelníkem. To znamená, máme tu příklad, máme tu postavit rodinný dům v požadované kvalitě, znamená podle schválené stavební dokumentace, kdy za 12 měsíců, za kolik, ano, s schválenými celkovými náklady. Potom je tu ještě taková myšlenka, že pokud hledáte název pro váš projekt, tak se inspirujte právě tím rozsahem. To znamená, pokud je rozsahem postavit rodinný dům, tak i název projektu bude rodinný dům. Pokud bude vlastně cílem toho projektu postavit wellness, tak i název projektu bude wellness. No a dobrou praxí je někdy i zadefinovat, co do projektu nepatří. Ano, máme toto anglické non-objective anebo out of scope. To znamená, co do projektu nepatří. Ono sice v té specifikaci je uvedené, co tam patří, ale někdy by mohlo dojít vlastně k takému omylu, možno k nejednoznačnému pochopení, proto se někdy i v zadání projektu objevuje kolonka necíl. A například při stavbě rodinného domu jednoducho tu uvedeme, že v rámci schváleného času a rozpočtu nebudeme řešit ani zpevněné plochy, ani bránu pro auta, ani ploty, ani zahradu skleník a tak dále. No a pokud budete vy vypracovávat účel a cíl projektu, tak si můžete pomoct touto jednoduchou pomůckou. Vždy, když budete definovat očekávané přínosy, ten účel, tak de facto si vystačíme pouze s 3 slovíčky. A to je zvýšit, udržet a snížit. To znamená zvýšit kvalitu, zvýšit návštěvnost. Někdo bude argumentovat, že no já chci zrychlit procesy zpracování na výrobní linke. Rychlit znamená zvýšit rychlost, ano? Zkvalitnit znamená zvýšit kvalitu a tak dále. Slovíčko udržet, například udržet postavení na trhu, anebo udržet strategického zákazníka. A vy k tomu, abyste si ho udrželi, tak v kolonce cíl, například poslední bod, potřebujete zavést, implementovat například projektové řízení do vaší organizace, anebo integrovaný manažerský systém podle standardu ISO a podobně. No a snížit například nezaměstnanost. Slovíčko snížit nezaměstnanost se dá i nahradit zvýšit zaměstnanost a podobně. Ale s těmito 3 slovíčky si vždy vystačíte obvykle při definování účelu nebo přínosu. No a to vlastní co je potom dodat, postavit, naprogramovat a tak dále podle vašeho konkrétního biznisu. Takže účel nám odpovídá na tu nejzákladnější otázku v projektě a to je proč. To je ten odpověď na ten hlavní důvod toho očekávaného přínosu, který vlastně zákazník potřebuje. A cíl nám odpovídá na otázku co, ale následně ještě vlastně v schváleném čase a v schváleném rozpočtu. No ale hlavně vlastně v tom cíli se nám definuje ten předmět daného projektu. Úspěch řízení projektu a úspěch projektu, 2 základní pojmy, jsou velmi jednoduché. Takže úspěch řízení projektu znamená, pokud manažer projektu vstupuje do projektu a má schválené zadání a toto zadání on i splní, to znamená, pokud měl postavit rodinný dům nebo wellness v schváleném čase a v schváleném rozpočtu a on to splní, tak projekt je úspěšně uřízen. Je to úspěch řízení projektu. No a druhý výraz je úspěch projektu. A úspěch projektu znamená, pokud i tento wellness nám opravdu zvýší obsazenost daného penzionu. Takže pokud nám to řešení zafunguje v praxi, tak hovoříme o úspěchu projektu. No za úspěch projektu nese zodpovědnost zadavatel projektu. A je to protože zadavatel projektu v rámci toho spouštění vlastně řídil ten návrhový tým, řídil tu studii uskutečnitelnosti, měl tu rozhodovací pravomoc vlastně vybrat to dané řešení pro realizaci formou projektu.
A proč o tom mluvíme? Mluvíme o tom protože se někdy stane, že projekt je úspěšně uřízen, vy postavíte wellness danému zákazníkovi a daný zákazník čeká nějakou změnu, pozitivní změnu, čeká přínos a ten přínos nepřijde. No, to znamená, projekt byl úspěšně uřízen, ale on je neúspěšný. A nebo rekvalifikujeme nezaměstnané uchazeče o práci, to je ten projekt, to je ta rekvalifikace. No ale proč je rekvalifikujeme? Ne proto, aby měli vyšší kvalifikaci, ale proto, aby se zaměstnali. Takže vlastní rekvalifikace proběhne přesně podle plánu, v stanoveném rozsahu času i prostředky, ale ty lidé se nám nezaměstnají. To znamená, ten projekt byl úspěšně uřízen, ale byl vlastně neúspěšný, protože nám nevyřešil danou potřebu. To jisté, ale v tabulkové formě, takže účel projektu nám odpovídá na otázku proč, výsledkem je dlouhodobý přínos, měří se opakovaně po skončení projektu v časových rozestupech, například 1krát měsíčně, splnění znamená úspěch projektu a za splnění zodpovídá zadavatel projektu. Cíl projektu nám odpovídá na otázky co, kdy a za kolik. Jedná se o změnu stavu, ano, dodání všech potřebných výstupů. To znamená, neměli jsme wellness, máme wellness. Neměli jsme systém manažerstva kvality, máme systém manažerstva kvality. Měří se jednorázově na konci projektu, no a splnění znamená úspěch řízení projektu a za úspěch řízení projektu vždy nese zodpovědnost manažer projektu. Já jsem si připravil pro dnešní webinář takovou ukázku a pomenoval jsem vlastně ty jednotlivé druhy zadání velmi lidsky, jednoduše, například malé, střední a velké, ale ukážeme si takové perličky, jako je například zadání formou metody Canvas anebo logického rámce. Takže vlastní zadání malé. Jedná se o formát A4, jinak prosím vás, formát A4 je magický, to znamená, pokud se vám dá a vlastně ta situace to umožní, zpracovávejte dokumenty na A4. Ano, je to jednoduché, přehledné, manažersky velmi účinné. Takže zadání projektu malé může mít náležitosti, které máme vyjmenované v odrážkách, takže název projektu, zkrácený název projektu, případně číslo. No a potom je velmi vhodné opravdu odpovídat na ty základní otázky, to znamená, proč se ten projekt realizuje, co od něho očekáváme, to je ta odpověď na otázku proč, no a potom projektový trojúhelník, co, kdy a za kolik máme vlastně dodat. To znamená otázka, co je otázka na ten vlastní produkt, ano, kdy je ten čas, termíny a za kolik jsou finance, případně ostatní prostředky. No a dole, pokud potřebujeme, tak je tam ještě poznámka a potom opět podpisy zodpovědných osob. Toho, kdo bude projekt dozorovat, to je zadavatel, a toho, kdo bude projekt řídit, to je manažer projektu. Pokud použijeme zadání projektu střední, a já jenom připomenu, že vlastně šablony těchto zadání, malý, střední, Canvas a logický rámec, budete mít k dispozici bezplatně i po tomto webináři, takové vlastně ty prázdné šablony. Tak červeně tu máme znázorněné takové už ty doplňkové informace. To znamená, máme tu mimo zadání projektu, nebo v zadání u datumu začátku už máme i událost. U datumu ukončení také máme událost. Proč to tak je? No pokud vám položím jednoduchou otázku, čím se projekt začíná a čím se projekt končí, tak odpověď už poznáte, protože zadání je dohoda, tak se začíná a končí tím, čím se dohodneme. No ale potřebujeme to někde napsat, takže sem napíšeme událost začátku a událost ukončení. To znamená, pokud se bude jednat o interní projekt, tak ta událost začátku může být například úvodní porada a událost ukončení může být například závěrečná porada. Ano, to je ten kick-off meeting a closed-out meeting. No a pokud to bude externí zakázka, tak začátek může být například podpisem smlouvy a v smlouvě budeme mít uvedené, čím se projekt končí. A obvykle tam bývá nějaká forma závěrečného přebíracího protokolu. No a pokud půjdeme dále, tak máme tam účel, to je ten důvod, to je ta odpověď na otázku proč, no a už tam potřebujeme i zakomponovat měřitelnost. To znamená, jaký parametr vlastně toho přínosu budeme měřit. A stejným způsobem to máme i u cíle. Takže cíl projektu, to je ten produkt. Jak změříme, že dané dílo je správně udělané?
A pokud budeme průběžně odevzdávat výstupy, jaké jsou ty hlavní přebírací kritéria daného výstupu? Co musí splňovat k tomu, aby je vlastně ten zadavatel mohl od manažera projektu převzít? Ti z vás, kteří viděli první webinář, který byl věnovaný vlastně základům projektového řízení, ale my si ukážeme vlastně ty základní principy, kde si je můžete stáhnout, tak existuje vlastně princip sněz slona, rozděl velké celky na menší. No a my už to tu vlastně vidíme. To znamená, my jsme produkt projektu rozdělili na menší výstupy. Ten začátek a konec projektu my potřebujeme rozdělit na menší časové úseky. A to už vidíme. Máme tu etapy, máme tu milníky, ano, které jsou tu zadefinované. Potom jsou to hlavní prostředky projektu a už nejen rozpočet, ale pokud potřebují, tak ještě můžu zadefinovat, jaké pracovníky tam potřebují, s jakou profesí, s jakou specializací, případně požadavky na materiál, na infrastrukturu. Ano. Dále tu máme zadefinované předpoklady, omezení, ale i hrozby a příležitosti daného projektu a podobně. Výhodou je, že vlastně pokud se jedná o ten interní formulář, tak vy si tam můžete zadávat nebo přidávat nebo odebírat kolonky a části, které potřebujete a které jsou pro vás relevantní. Pojďme tento jednoduchý obrázek si vysvětlit, a to je hierarchie řízení projektu, z kterého vlastně pochopíte, jaké základní údaje potřebujete, aby se objevily v zadání. Takže vlevo vidíme jednoduchou organizaci projektu. Ano, to je to, co je z angličtiny Organization Breakdown Structure, to je ta hierarchická struktura organizace projektu. Úplně nahoře je investor, ale on se obvykle ten investor tam nekreslí, protože on vlastně nikde nefiguruje. Investor je obvykle člen vrcholového vedení, který má právomoci rozhodovat o prostředcích, o finančních prostředcích. To znamená, v jeho zájmu je, aby se projekt realizoval a on nějakým způsobem registruje ten hlavní projektový trojúhelník, kdy projekt začíná, kdy končí, co se má dodat a kolik nás to bude stát. Z hlediska vlastně toho podnikatelského vždy potřebuje vědět odpověď na dvě základní otázky. Co mi to přinese a kolik nás to bude stát. Ale protože nemá čas se věnovat danému projektu, tak do této struktury vlastně vyčleňuje člověka, který hájí jeho zájmy, a to je zadavatel projektu. Pokud je to jedna osoba, je to zadavatel projektu. Pokud se tu vlastně na dozorování projektu vyčlení skupinový orgán, tak tento se jmenuje Project Board anebo Steering Committee, to znamená projektová rada nebo řídící výbor projektu. No a oni už vlastně v tom zadání pro manažera projektu ten celý projekt opět rozdělí na menší části. Tyto menší části se jmenují etapy. Etapy jsou mezi sebou rozdělený milníky. No a ještě tam je taková krásná zásada, že čím je větší neurčitost toho daného projektu, to znamená, je nový, neozkoušený, velmi inovativní, velmi rizikový, tak v takovémto případě udělejte ty etapy kratší. To znamená, ty kontrolní body v tom projektu, jako jich tu vidíme, ano, máme tu první jako ten úvodní milník, konečný milník a v průběhu toho máme další 3 milníky. Takže pokud by ten projekt byl s vyšší neurčitostí, tak těch milníků by tam bylo více, těch etap by tam bylo více a ta kontrola toho řešení by byla častěji. No a toto, když se podíváte, tak vlastně tento řádek, tento časový plán je mezi zadavatelem a manažerem a toto je v tom zadání projektu, toto je ta dohoda. Takže manažer projektu musí dodržet začátek, musí dodržet konec a musí dodržet jednotlivé etapy a jednotlivé kontrolní body. Ale na druhé straně z toho vyplývá, že všechno, co je uvnitř etapy, to znamená všechny ty práce, pracovní balíky a následně všechny ty činnosti, z kterých se skládají jednotlivé pracovní balíky, je v kompetenci manažera projektu a následně členů týmu. A z tohoto principu následně vlastně i vyplývá to, že ne každá dílčí úloha, částková úloha v projektě musí být ukončená na čas. Ale na čas musíte ukončit nebo musíte začít projekt, ukončit projekt a na čas musíte ukončit jednotlivé etapy. Ale jak v rámci těch etap si to uřídíte, už záleží jen a jen na vás. Je to ve vaší pravomoci manažera projektu. Pojďme si ukázat zadání projektu velké.
To velké zadání už je více strukturované. Vlevo mezi těmi odrážkami máme vlastně ukázané jednotlivé takové kapitoly toho zadání a každá ta kapitola, každá vlastně ta sekce toho zadání má potom ještě vlastní témy. Já se přepnu na PDF formát. Takže přátelé, tu si ukážeme jeden vlastně šablonní zadání projektu, vzory vyplnění. Jedná se o e-knihu. Vy budete mít po tomto webináři vlastně k dispozici prázdné šablony. Kdo budete mít zájem, tak za symbolickou cenu si budete moct koupit i tyto šablony vyplněné. Já takto pomaličku budu rolovat. Tu jsou vlastně ukázané na příkladu Mezinárodní vědecká konference, jak může vypadat zadání projektu malé. Já to takto rychleji přeběhnu. Na té samé případové studii, jak může vypadat zadání projektu střední. No a podíváme se ještě, vidíte, už máme 2 stránky, a jak může vypadat zadání projektu velké. Takže stále je to vlastně ten samý příklad, Mezinárodní vědecká konference, ale ukazujeme si zadání malé, střední a velké. Takže tu máme opět název, zkrácený název a tak dále datum začátku a událost. Datum ukončení a událost. No a dostáváme se třeba k té sekci zdůvodnění, takže máme tu vlastní účel a máme tu měřitelnost účelu. Máme tu cíl projektu a máme jeho měřitelnost. Už tu máme velmi zajímavou kapitolu a to je například efektivnost projektu anebo ekonomická efektivnost projektu. To znamená, jak bychom se měli například z hlediska hrubého zisku, kde bychom se měli nacházet. Potom velmi důležitá kapitola souvislost se strategií organizace a jinými projekty, ale i předpoklady a omezení daného projektu. A takovýmto způsobem vlastně jsou to definované jednotlivé sekce, které velmi detailně vlastně popisují to, co od manažera projektu chceme. Čím bude detailnější popis daného zadání, tím konkrétnější představu má vlastně ten zadavatel a manažer projektu má konkrétnější noty, které musí zrealizovat. Takže tu vidíme výstupy projektu a hlavní přebírací kritéria. Ano, u této konference máme tu i sborník a tak dále. Potom tu velmi důležitý bod je související dokumentace. To znamená, vy jdete něco realizovat, ale víte, že s tím souvisí určitá dokumentace, která se musí dodržet, proto se budete odkazovat i na tyto související dokumenty. Máme tu časový plán, ano, to znamená slovně je popsaná etapa a milníky. Může to být slovně, nebo k tomu použijete už přímo softwarový nástroj, kde to jednoducho namalujete a bude to i pro vaše oko například přehlednější. Takže můžete si tu formu i toho hrubého časového plánu vlastně zvolit. Máme tu datumy, máme tu začátky, konce, máme tu milníky. Máme tu prostředky. A zase ty prostředky můžeme ještě hlouběji dělit. Takže máme tu finance a kdo je poskytne. Máme tu pracovníky a kdo je poskytne. To znamená, jaký pracovníci, jakých specializací a od koho by měli přijít. Máme tu infrastrukturu a kdo ji poskytne. A potom, protože část věcí se obstarává, to znamená nakupuje z vnějšího trhu, to znamená máme tu i strategii vlastně nákupu, slovenský obstarávání. A slovíčko strategie vždy, když se objeví, ono opět zní tak velmi složitě, že člověk si potom někdy nedokáže představit, tak si potom představte ty nejvyšší platné pravidla, které musíte dodržet. Máme tu zúčastněné strany projektu, takže vždy tam je, kdo je investor, vlastně kdo to bude financovat a kdo bude projekt dozorovat a co od toho očekává. Kdo bude pracovat s výstupy daného projektu, to znamená uživatele. Takže v rámci konference jsou to domácí a zahraniční účastníci a co očekávají. Potom, kdo jsou dodavatelé a co očekávají od daného projektu. Ale máme tu i takovou kolonku, jako je manažer projektu a projektový tým. To znamená, co oni očekávají od projektu. A velmi krásná kolonka jsou jiné zúčastněné strany. Protože tím, že vy někde děláte nějakou akci, tak vy se bavíte, vy něco realizujete, stavíte dům
ale při té stavbě tam chodí tam těžká technika, je tam hluk, je tam prach, to znamená, vy budete obtěžovat své sousedy. Budete organizovat konferenci, no ale co ostatní hosté v hotelu, oni mají nějaké očekávání. A pokud jsou vyjmenované očekávání, tak úlohou manažera projektu je, pokud je to možné, tak se vlastně ten projekt přizpůsobit očekáváním jednotlivých zúčastněných stran. Máme tu kolonku strategie komunikace, to znamená ty nejvyšší platné dohodnuté pravidla. A vždy potřebujeme vědět minimálně směrem nahoru a směrem dolů. To znamená, jak často a jakou formou máte informovat zadavatele projektu nebo projektovou radu a jakým způsobem budete komunikovat vy se svými podřízenými. Pokud to tu není, tak to potřebujete dokomunikovat. Takže pokud to v zadání je, tak už víte, že podle těchto zásad se musíte řídit. Máme tu už rizika projektu. Rizika projektu se dělí na ty negativní hrozby a na pozitivní příležitosti. Včera v rámci diskuze jsme měli vlastně debatu, jestli opravdu rizika se dělí na hrozby a příležitosti. A ten jeden kolega, který se vlastně ptal, tak se odvolával na konkrétní normu. Večer jsem si ještě k tomu sedl, vzal jsem si mezinárodní normu 21500 návod na projektové řízení, zároveň je i STN a přesně takovýmto způsobem anglické risk se dělí na to negativní threats, to jsou ty hrozby, a pozitivní opportunities, příležitosti. No a strategie řízení rizik, jak budeme postupovat? Opět, když už hovoříme o mezinárodních normách, bohužel ty mezinárodní normy, které se zabývají řízením rizik, měl jsem je v ruce, jsou velmi těžko psané. Ono vůbec normy jsou někdy psané jako těžko, ale pokud bych vám mohl odkázat, tak další norma, která se zabývá projektovým řízením, konkrétně systém manažerstva kvality, návod na manažerstvo kvality v projektech, je ISO 10006, kde řízení rizik je vlastně popsané v jednoduchých 4 krocích. Pojďme dále. Máme tu potom to odevzdání a převzetí. Dobře, takže ta podpisová část. Takže takhle vypadá to zadání velké. Já ukončím tuto obrazovku a přepnu se zpátky sem do prezentace. No a ještě jsem vám slíbil, že si ukážeme zadání projektu takové ty speciální formy. Takže jedna z takových speciálních form zadání, ale opět vlastně na jeden papír je zadání formou Canvas. Canvas znamená plátno. A historický Canvas, pokud byste si ho vložili do Wikipedie, tak vám krásně ukáže anglický článek, kde se vlastně popisuje, že se jedná o obdobnou, nebo vlastně o tu metodu, která popisovala takový ten podnikatelský plán. No ale pokud se budete vlastně inspirovat touto formou, tak si uděláte vlastní formulář a dáte si tam ty základní věci, které potřebujete. To znamená, pokud se podíváte vlevo v střední části, máme současná situace, výchozí stav. Oproti tomu na druhé straně máme situace na konci projektu, to je ten cílový stav. No a tato šipka nám ukazuje, to je vlastně ta cesta, jak se z toho současného stavu dostaneme do toho cílového stavu. No a nad tím cílovým stavem máme potom očekávaný přínos. No ale najdeme tam i kolonky vlastně za kolik, to jsou finance, co když, to jsou ty hlavní rizika a příležitosti, předpoklady omezení vpravo dole a nahoře a vlevo máme vlastně kdo. To znamená, kdo projekt bude řídit, kdo projekt bude dozorovat, zúčastněné strany, jaká by měla být vlastně struktura projektového týmu a podobně. I tak to může vypadat jednoduché zadání projektu. No a další metodou na řízení nebo na zpracování zadání projektu je matice logického rámce. Je to z anglického matrix, log frame matrix. Slovíčko matrix se sice překládá jako matice, ono to zní tak americky, někdy se dokonce ještě nechává ten pojem matrix, ale ve své podstatě se vlastně jedná o tabulku, která má své řádky a má své sloupce. Já jenom ještě připomenu, že matice logického rámce, která se používá v Evropské unii, používá velmi odlišnou terminologii. Tato matice už je vlastně přizpůsobená a ukazuje nám vlastně tu terminologii, s kterou pracujeme, a to je účel, cíl a výstupy, etapy. No a máme tam v rámci toho projektového trojúhelníku i trvání a prostředky.
A velmi zajímavý je potom ten pravý sloupec a to jsou předpoklady, co musí nastat. Vlastní hierarchie cílů je potom vlastně zadefinovaná v tom prvním sloupci, kde vidíme účel projektu, vidím cíl projektu a vidíme výstupy projektu. To znamená, tím největším, nejdůležitějším cílem je vlastně ten důvod, to je ten přínos. Potom je cíl, kde vlastně zadefinujeme ten produkt, to znamená to, co má být na konci projektu dodáno. A to, co má být dodáno, se nám dělí ještě na menší části, a to jsou ty výstupy projektu, které jsou dodány vlastně na konci jednotlivých etap, proto etapy jsou ještě pod tím. No a my si velmi jednoduše ukážeme na jiném příkladě. Ten příklad je vlastně rekvalifikace nezaměstnaných uchazečů o práci na sváření elektrodou, tak si ukážeme jednoduchý princip, jak se tento formulář vlastně vyplňuje. Takže za prvé, proč to děláme? No úřad práce potřebuje snížit nezaměstnanost v regionu, jinými slovami vlastně zaměstnat uchazeče o práci. Ano, to znamená, už tady vidíme to slovíčko snížit nezaměstnanost. No a toto se realizuje různými projekty a jeden z nich může být vlastně přeškolení, to znamená rekvalifikace nezaměstnaných uchazečů o práci. No v rámci k tomu, aby jsme splnili tento cíl, tak potřebujeme dodat několik výstupů. Potřebujeme mít jednak plán projektu, aby jsme to dokázali řídit, ale potřebujeme mít i seznam účastníků kurzu, smlouvu se školící agenturou. Následně musí vlastně být zrealizovaný vlastně rekvalifikační kurz a projekt musí být ukončený. No a aby jsme dodali tyto výstupy, musíme zrealizovat tyto etapy, které tu máme vyjmenované a máme potom i to trvání, to tečko znamená týden. Takže takovýmto způsobem se vlastně vypíše ta hierarchie cílů až po ty jednotlivé etapy. No a následně si vypisujeme to zhora dolů a následně si robíme kontrolu ze zdola nahoru a ptáme se, pokud zrealizujeme všechny etapy, dodáme všechny výstupy? Pokud dodáme všechny výstupy daného projektu, splníme cíl projektu? Pokud splníme cíl projektu, naplníme očekávané přínosy? Pokud si odpovíte, že ne, tak hledáte chybu a musíte ještě vlastně v této logice něco doplnit. Pokud si odpovíte, že ano, tak máte tento sloupec vypsaný dobře a pokračujeme dále. Pokračujeme dále na sloupec 2 a 3 a to následovně. To znamená, k danému účelu musíte dát indikátory, jak zkontrolujeme to snížení nezaměstnanosti v regionu a potom je tam třetí sloupec a ten způsob ověření, kde tyto údaje najdete. Takže snížení nezaměstnanosti v regioně, to znamená zaměstnat uchazeče o práci, tak budeme sledovat parametr, že zaměstnat 10 absolventů rekvalifikačního kurzu a vy za úspěch projektu budete považovat, pokud 5 osob se zaměstná do 1 měsíce, 4 osoby do 3 měsíců a 1 osoba se možná nezaměstná, tak stále to budete považovat za úspěch projektu. No a kde najdete tyto údaje o zaměstnanosti těchto uchazečů? No to je ten třetí sloupec a to je statistický výkaz zaměstnanosti, který si vypisuje jedenkrát měsíčně ke konci měsíce a dodá ho oddělení zaměstnanosti. Takže vy na tomto formuláři máte přesně promyšlené vlastně, co budete měřit, kde ten údaj je uložený a stejným způsobem si vlastně zadáte měřitelnost cílů projektu a kde vlastně tyto parametry najdete, měřitelnost výstupů projektu a kde tyto parametry najdete. No a dostáváme se vlastně k tomu poslednímu řádku a to jsou etapy projektu. A s etapami projektu jsou vlastně spojené milníky, to znamená, kdy nám projekt začíná, kdy nám končí jednotlivé etapy a kdy nám projekt končí. No a vpravo máme potom ještě prostředky, aby jsme měli vlastně projektový trojúhelník ukončený. To znamená, co potřebujeme, jakých externí dodavatele a případně jaké finance potřebujeme k tomu, aby jsme mohli projekt zrealizovat. Velmi zajímavý je i poslední sloupec a poslední sloupec nám vlastně hovoří o předpokladech. Pojďme se na něj podívat. Takže úplně dole vpravo máme předpoklady spuštění. Já vám to přečtu, protože písmenka jsou už opravdu malé. To znamená, co musí nastat, aby jsme vůbec projekt spustili. Takže máme tu zapsané. Zaměstnavatelé v regionu potřebují profesi svářeč elektrodou. Dále, uchazeči o práci se chtějí rekvalifikovat. A dále, vedení úřadu práce projekt schválí a uvolní finance na projekt. Pokud nastanou tyto předpoklady, můžeme se vlastně pustit do daného projektu.
Pustit se do projektu znamená, ta šípka jde doleva a znamená, že pokud nastanou tyto předpoklady, můžeme zrealizovat jednotlivé etapy. No a potom se ale ptáme, pokud zrealizujeme jednotlivé etapy, co musí nastat k tomu, aby na konci jednotlivých etap jsme dodali požadované výstupy? Přečtu. Takže nezaměstnaní uchazeči o práci budou mít zájem o daný rekvalifikační kurz. Na trhu najdeme vhodnou školící agenturu a uzavřeme s ní smlouvu. Podívejte se doleva, jak máme etapu. Ano, výběr školící agentury. Dále rekvalifikační kurz proběhne podle plánu. Ano, vlevo máme v rámci etapy realizace rekvalifikačního kurzu. A takovýmto způsobem vlastně zadefinujeme předpoklady. Jdeme dále. Dodali jsme výstupy projektu a ptáme se, pokud dodáme všechny výstupy, co musí nastat pro to, aby dané výstupy projektu nám splnili cíl projektu. No a máme tu zadefinované. Účastníci budou kurz navštěvovat. Účastníci budou schopni se naučit technologii sváření a získají potřebnou zručnost rekvalifikace. A potom dále školící agentura bude kvalitně vzdělávat, včetně praktického výcviku podle smlouvy o dílo. Pokud tyto předpoklady nastanou, tak potom opravdu výstupy projektu nám pomohou naplnit daný cíl. No a dostáváme se do finále a ptáme se, pokud splníme cíl projektu, co musí nastat, aby tento cíl vlastně splnil, přinesl nám ten očekávaný přínos? Jednoduchá věta, absolventi kurzu budou mít zájem si vybrat z nabídky pracovních míst na trhu a zaměstnají se. Takže tu vidíte vlastně že opět na jedné A4, na jedné obrazovce máte ty základní informace o projektu a pokud chápete tu logiku vyplňování, tak vlastně vidíte, že ten člověk, který toto dostane do ruk, tak dokáže vlastně projekt uřídit a má ho vlastně dostatečně promyšlený. Rychle jeden taky příběh. Máme jednoho zákazníka, opět je to jedna z těch malých firm, ale které jsou vlastně s obrovskou přidanou hodnotou excelentní. Tu na Slovensku máme maličkou firmičku, která vyvíjí software pro řízení letového provozu a exportuje ho do celého světa. Ano. A ředitel výzkumu této firmy vlastně absolvoval Akademii projektového managementu v naší společnosti a protože s našimi absolventy jsme vlastně přátelé, tak jsem se u něj zastavil a s takovou hrdostí mi ukazoval Polygon, takové to výcvikové středisko a simulátory, které tam mají a kde vlastně ten software testují. A potom mi ukazuje, že zavedli do praxe matici logického rámce a pokud projektový manažer vlastně jde realizovat projekt a je pověřený zpracováním zadání projektu, tak ho musí zpracovat vlastně v takovémto formátě. A pokud je takto zpracovaný, je dostatečně promyšlený, tak potom jsou uvolněné vlastně finančné prostředky pro realizaci takovéhoto projektu. No a dole, protože je to dohoda, tak opravdu tam musíme mít podpisy zadavatele a manažera projektu. Otázka. Jak detailně má být zpracované zadání projektu? Odpověď, jak je nevyhnutně nutné. Budou případy, kdy opravdu možná přistoupíte k ústnímu zadání. Budou případy, kdy vám bude vyhovovat jednoduché zadání. Ale pokud se jedná hlavně o takové ty případy, že projekt je v oblasti, která je velmi náročná, málo známá, spojená s velkou nejistotou, anebo se obracíte na dodavatele, s kterým nemáte zkušenosti, o to detailněji budete muset vlastně zpracovat zadání a o to častěji budete muset vlastně i kontrolovat vlastní průběh daného projektu. Co je důležité z pohledu investora, to znamená zadavatele, objednavatele, zákazníka, toho, kdo vlastně uvolňuje finanční prostředky. Investor chce vždy dosáhnout přínos. To znamená, ten projekt je pro něj de facto nevyhnutelné zlo, ano, ale on chce ten benefit, to, co má ten projekt přinést. A potom prosím vás nezapomínejte, a to je priorita. Pokud bude v zadání vlastně rozsah, čas a prostředky, tak obvykle minimálně jeden prvek je konstantní a je spojený přímo vlastně s úspěchem daného projektu. Já vám dám příklad. Pokud máte zabezpečit organizaci mistrovství světa v ledním hokeji nebo mistrovství světa ve fotbalu, tak s kterým parametrem nemůžete pohnout? S časem. Ano, to znamená, že možná sportovní areály nebudou tak vybavené, jak se očekávalo. Možná do toho budete muset nalít více finančních prostředků, ale ten čas musíte dodržet.
No, pokud budeme stavět dům, tak asi jiné priority bude mít mladý pár, který se potřebuje k danému datumu odstěhovat od tchýně. Ano, a je jedno, jestliže ten dům nebude ještě zateplený a nebude mít omítku, to znamená, že se ještě všechno nestihlo, ale ten čas musí tam být voda, splachovat záchod a tak dále. To znamená to minimum, ano, k tomu, aby tam mohli už třeba fungovat. No ale pokud bude si stavět dům, například manželský pár po 50 finančně zabezpečený, no tak pro ně bude asi důležitý ten rozsah. A dokáže vlastně pracovat s časem a dokáže i vlastně si odfinancovat další vlastně práce navíc, i terénní úpravy a tak dále, ale ten rozsah pro něj bude konkrétní. To znamená, ve vašich projektech zjistěte, který z těchto prvků je vlastně ten prioritní a je to velmi důležité potom i v rámci toho řízení projektu k úspěchu. No a pokud jste investor, tak chcete garance. Pokud jste na straně investora, chcete mít garance, že pokud například stavební firmě svěříte stavbu vašeho rodinného domu, tak jak budete postupovat, pokud nedodrží rozsah, čas a prostředky. Pokud se na zadání projektu podíváme z hlediska realizátora, to znamená například vy jste dodavatel a jdete teda dodávat pro vašeho zákazníka nějaké řešení, tak co potřebujete? No, potřebujete zabezpečit úspěch řízení projektu, potřebujete naplnit cíl a zase ten cíl je spojený s projektovým trojúhelníkem. Vy potřebujete vlastně poznat očekávání daného zákazníka, které jsou vlastně transformované do toho rozsahu. Ano, a v tom rozsahu máme výstupy a ty výstupy mají konkrétní vlastnosti v specifikaci. A když víte, co ten zákazník očekává, tak vy mu to dokážete dodat. Potřebujete vědět, vlastně, kdy se projekt má začít, kdy se má končit a kde jsou ty kontrolní body, kdy ten zákazník přijde a zkontroluje to. No a potřebujete vlastně vědět i prostředky, to znamená, sami si to musíte zkalkulovat, jestli rozsah, čas a prostředky jsou vyvážené a vy opravdu stanovený rozsah dokážete v daném času a s těmito prostředkami zrealizovat. No ale i vy chcete mít garanci, to znamená, pokud tu práci odvedete, tak jak bude zabezpečené, že za tuto práci vám vlastně zákazník zaplatí. Jak udělat rychlou kontrolu zadání? Já vám povím, jak to dělám já. To znamená, pokud se ucházím o zakázku, mám v ruce smlouvu, pokud jdeme přes takovouto smlouvu, tak vždy si tam velmi rychle zkontroluji rozsah, čas a prostředky. A ten rozsah měřitelně. Ano, a ten čas opět, pokud tam máme teda stanovené jednotlivé milníky, termíny a podobně, a potom si zkontroluji ještě tu finanční stránku. A rychlou kontrolou dokonce zjistíte v rámci těch garancí, v rámci těch sankcí, jestli ten, kdo s vámi uzavírá smlouvu, jestli má stejný metr. To znamená, vyváženou smlouvu velmi rychle vyhodnotíte podle toho, že stejné měřítko vlastně sankcí jsou dané na vás, pokud vy nedodáte dané řešení, ale i na toho, kdo vám má platit. Ano? To znamená, pokud on se vlastně zpozdí s platbami, tak má přiměřeně vlastně stejný metr, stejné sankce směrem k němu i směrem k vám. No a cibulový syndrom, máme tu citát od Murphyho, který říká, že nikdy nemáme čas ani prostředky, abychom věci udělali správně na poprvé. Vždy však najdeme dostatek času a prostředků, abychom to po sobě opravili. Takže vpravo vidíme trojúhelníček a vlastně plocha těch jednotlivých toho horního trojúhelníku, potom toho čtverúhelníku a tak dále, nám představuje to množství práce, které musíme udělat v průběhu spouštění projektu, plánování projektu, realizaci, kontrolování projektu a ukončování. No ale my nemáme čas ani prostředky, aby jsme to udělali pořádně, takže se vlastně chováme jako ta cibulka. To znamená, my v rámci toho spouštění máme tam bílé místa, kde vlastně to je ta práce, kterou neuděláme. No a pokud k této čáře, tu máme tato čára, to je vlastně to zadání projektu. A vidíme, že už při tom zpracování zadání projektu tu máme bílé místa, které jsme neudělali. To znamená, pokud nemáme dostatečně zpracované zadání, tak potom i to plánování projektu, ano, tu máme ty bílé místa, vlastně, které nám tu chybějí. A spustíte projekt a ono ze začátku všechno půjde krásně, ano, ale potom zrazu vám ten projekt takýmto způsobem
přeteče vlastně do stran, ten objem práce bude nabalovat, protože to nebylo dokomunikované. Ono vám to přeteče i v čase, to znamená, než nestihnete termín, bude vás to stát peníze. No a ty kořínky, ty cibulky vám vlastně ukazují takové ty reference negativní, které se potom dále dostanou a které se s vámi budou tahat ještě do budoucna. No a já odezdám slovo Zdeňkovi. Zdeněk vám vlastně teďka ukáže, jak zpracovat zadání projektu, nebo jak vlastně vložit zadání projektu do softwarového nástroje projektově.cz. A ještě než mu dodám slovo a budu to přepínat, tak já jenom dodám, že tento softwarový nástroj je vlastně k dispozici i v slovenské mutaci. Takže Zdenku, odevzdávám ti slovo. My jsme se vlastně dneska bavili, nebo bavíme se o začátcích projektu, o zahájení projektu. My v projektově vlastně řídíme už ten projekt jako takový. My jsme nástrojem pro projektové manažery. A je to vlastně nástroj, protože když ten projekt už bude spuštěný a nebude to jeden projekt, ale bude jich vlastně 20, tak aby těch 20 projektů nebylo řízeno ve změněném Excelu, ale aby to bylo řízeno v softwaru, ve kterém je přehled, tak aby manažer mohl zadat úkol a pustit jej z hlavy. Já úplně lehce vlastně naznačím, nás v projektově baví myšlenkové mapy a my vlastně ty projekty u nás třeba mohou vypadat i takto, že ten projekt si vytvoříte a postupně při plánování, to znamená jednotlivé etapy toho projektu, můžete rozdělovat do jednotlivých úkolů, podúkolů a dílčích částí a potom každý úkol můžete doplnit a ten projekt, jak postupně bude vlastně naplňován, tak i na té myšlenkové mapě se vám bude zelenat a vlastně i takto graficky uvidíte, jak ten projekt pokračuje. Samozřejmě ke každý úkol si můžete rozkliknout, doplnit podrobnosti toho úkolu a také naplánovat přes Ganttův diagram. Máme tam samozřejmě i rozpočet, tak aby bylo vždycky co, za kolik a kdy, aby u každého projektu bylo vidět. A máme i připravené i reporty úkolů, ale to už zabíhám do podrobností. To, co já vlastně bych vám dneska rád ukázal, tak je, jak jsme připravili to zadání, tak aby bylo přehledně u projektu, tak aby u toho projektu nebyly jenom úkoly, ale tak, aby u toho projektu bylo připojené to zadání. A jelikož těch projektů, tak jak vlastně pan Všetečka zmiňoval, že ty projekty jsou různé, tak my nemáme to vytvořené tak, že by to byla jedna šablona, kterou musí používat úplně všechny projekty, všechny firmy, ale je tady jistá volnost. Například takto, když vidím svou obrazovku a vidím tady jednotlivé projekty a zde tady mám už vypsané zakázky, kdy co řádek to je jedna zakázka, to je jeden projekt, kdy každou zakázku si můžu rozkliknout, tahle už je pokročilá, na myšlenkové mapě už vidím, že ta zakázka je v celku daleko, ale u každého projektu si mohu přijít do nastavení a vytvořit si vlastně tady vlastní projektová pole. A v těchto polích už můžu mít políčko zadání projektu. Není potřeba vlastně v projektově komplexně nastavovat, můžeme to pojmout i jednoduše, a to tak, že opravdu byste měli do zadání jenom 3 soubory, zadání projektu nebo třeba rizika projektu, popis projektu a v rámci toho zadání třeba využili šablony od pana Všetečky a tyto šablony si vyplnili a jakmile budou vyplněné, tak je připojili tak, aby bylo všechno na jednom místě. Alternativou je, že můžeme jít trošku i do hloubky a ty jednotlivé políčka si můžeme k projektu přidat. Takto vlastně, když si otevřu projekt, tady už mám projekt mezinárodní konference, tak v nastavení projektu už mám celou tu šablonu, tak jak jsme si ukazovali to základní zadání, tady mám malinko upravené střední zadání, takže tady vlastně jsme schopni tady doplnit tu šablonu toho zadání projektu, tak, aby když vytvářím a zakládám nový projekt, tak abych vlastně to mohl vyplnit a aby to bylo dostupné u projektu. Díky toho vlastně, když to vyplním, tak v projektově nemám jenom konkrétně úkoly, ale už tady jsou i dostupné měřitelnosti projektu, rozpočet, cíl projektu a je to vlastně tady zvážené všechno, vlastně, co dneska probíháme. Tyto informace jsou potom dostupné každému i po rozkliknutí projektu na přehledu, kdy vlastně už v základu vidím, v jakém je projekt stavu, jaký je čas, strávený čas a tady vlastně vidím ty pole a mám tady kartu projektu tak, jak ten projekt byl zadán. A tady bych vlastně vyzvihnul,
že ty políčka si můžeme přidat i rovnou k projektu a vytáhnout do reportu. V momentě, když tady máme projekty zmíněné, tak já jako projektový manažer si můžu rovnou u svých projektů rozšířit ten řádek a třeba u každého projektu už vidím, kdo je zadavatel projektu, kdo je manažer, jaký je rozpočet, co bude řešeno, kdy bude řešeno, za kolik a případně i s nějakým cílem nebo popisem. Zdendo, co jsme si teda připravili pro naše zákazníky, pro naše sledovatele? Pojďme jim ukázat. A ono se to i týká toho, co pro vás máme a co můžete vlastně získat bezplatně, případně co si můžete od nás za zvýhodněnou cenou koupit. Takže Zdendo, máš slovo. Tak děkuji. Postupně vlastně my i z projektově publikujeme články. Ty články, které my publikujeme, tak jsou více vázané na nějaké praktické součásti, ať už máme rady na projektové řízení, anebo právě návody, jak to projektově správně používat, ale opravdu je to zase vazba na to projektové řízení. Takže máme blog, doporučuji vlastně odebírat náš newsletter nebo blog, kde na něm vlastně postupně jako publikujeme ty tipy a triky. Myslím si, že často se to bude i týkat těch témat, které nyní probíháme, ale to vlastně taková ta praktická část toho procházení, toho řízení projektu. Já ještě než přepnu snímek, já jenom připomenu, že softwarový nástroj projektově.cz je i v slovenské mutaci, najdete ho vlastně pod logem projektove.sk a vlastní nástroj má ještě několik jazykových mutací vlastního menu, to znamená, pokud pracujete s matkou, já nevím, v anglickém nebo v německém jazyce a podobně. Dobře, přepínám dále. Jo, děkuji za doplnění. Ono to lehce se stane, že člověk na ty základy zapomene, ale to je potřeba zmínit. Máme právě zkušební verzi zdarma. Vy vlastně si můžete vyzkoušet, kdykoliv si na stránkách www.projektově si můžete kliknout na získat zkušební verzi zdarma a na 14 dní vlastně získáte tu verzi. Není potřeba nic instalovat, je to webová aplikace, to znamená, přijde vám e-mail, jméno a heslo, stačí se přihlásit a myslím si, že během těch 14 dní se vám i já osobně ozvu, velmi pravděpodobně a rád s vámi vlastně projdu ty vaše projekty a poukážu vám, jak by vlastně projektově vypadalo s pouštím projektově, nebo vaše řízení vašich projektů, jak by vypadalo s pouštím projektově. Takže rád jsme schopni i nabídnout nějakou osobní péči, která je vlastně tady navíc nad rámec tohoto běžného softwaru. Dobře, a ještě do třetice? A do třetice, jak jsem zmínil ty šablony, které jsme zmínili, tak máme připravenou střední šablonu, nebo jakou variantu střední šablony, kterou když nám napíšete, tak vám ji nahrajeme do toho projektu, ale samozřejmě tu šablonu si kdykoliv i sami můžete upravit a nastavit na míru. Ten, kdo už projektově má, stačí napsat na podporu, ten, kdo nemá, v momentě, když si založí zkušební verzi a následně nám napíše, tak ji nahrajeme. A já jenom dodám, že komunikace s podporou je tu dole v pravé části vlastně webové stránky. My jsme vám slíbili, že máme pro vás i dárky, takže přátelé, ti z vás, kteří jste tu poprvé a ještě jste nebyli na stránce projektové riadenie.sk, máme pro vás připravený 5 princípov projektového myslenia v podtitule Ako nepokazit projekt, zakázku. A opravdu to jsou takový ty základy, ke kterým si ještě v budoucnosti budeme vracet. Ale pro vás to znamená, že pokud si stáhnete tento e-book a ten si stáhnete, pokud vložíte vlastně váš e-mail, tak s vámi budeme dále komunikovat a máme pro naše vlastně partnery, pro lidi, které zajímá projektové řízení, máme sérii pomůcek. A já už jsem říkal, že formát A4 je magický, takže všechny tyto pomůcky velmi jednoduše, stručně vysvětlují takové důležité aspekty projektového řízení a co je pro vás důležité, jsou na formátu A4. Takže kdo byste chtěli bezplatně, je vám toto k dispozici. Dále, dneska se věnujeme zadání projektu, proto jsme pro vás i připravili šablony zadání projektu zadarmo, které si můžete stáhnout na úvodní stránce opět našeho portálu projektové riadenie.sk. Pokud byste náhodou tam zabloudili, tak opět můžete jít i do blogu a hned vlastně první článek nebo ten první příspěvek, který tam je, tak to je jak zpracovat zadání projektu, inspirujte se šablonami zadarmo. A já jenom připomenu, že v tomto blogu máme i sérii dalších článků, včetně smlouvy o dílo, kanvas, logického rámce a další velmi hodnotné informace a návody, které vám mohou pro prax pomoci.
Dále, pokud byste chtěli už dnes vzory vyplnění zadání projektu a případně editovatelné šablony, můžete si je koupit za akciovou cenu. S tím, že když si budete stahovat vlastně to bezplatné řešení, tak bude vám vlastně už tato možnost nabídnuta. No a velkou výhodou hlavně těch editovatelných šablon je, že jsou ve Wordu, to znamená, můžete si je stáhnout, máte souhlas autora, že si s nimi můžete dělat, co jenom chcete, mimo komerčního prodávání dále. Ano? To znamená, dejte si je na vlastní hlavičkové papíry, pokud budete inspirováni. No a v té modré e-knize vlastně v českém jazyce jsou ukázány ty šablony vyplnění tak, jak jsem je prezentoval vlastně v průběhu webináře. Já se jen vrátím a ta zelinkavá knížka, ty editovatelné šablony jsou v českém a v slovenském jazyce. No, protože už jsme vlastně mluvili a tento webinář je vlastně československý, my stále půjdeme touto metodou. Sami vidíte, že i Zdeněk Solnický vlastně přeložil softwarový nástroj do českého jazyka i slovenského jazyka, takže vy jste vlastně ty přátelé, ta klientela, pro kterou vlastně děláme všechny tyto aktivity. No a abych uspokojil úplně všechny, tak ono to obvykle bývá tak, že část vlastně sledovatelů tohoto webináře potřebuje rychle se stát profesionálem. Takže pokud jste v této kategorii lidí a potřebujete rychle vniknout do projektového řízení a potřebujete pochopit celý ten cyklus řízení projektu, tak jsme pro vás připravili 10 těchto audio-video lekcí, které jsou v českém jazyce. A tam vlastně přes tyto audio-video lekce se naučíte, jak projekt připravit, jak vytvořit zadání projektu, jak naplánovat rozsah, čas a prostředky, jak naplánovat finance. Samostatná téma je věnovaná co když, jak se připravit na rizika. Potom 8. lekce je, jak řídit komunikaci a práce na projektu. 9. jak řídit změny v projektu a 10. jak přebírat výstupy a projekt ukončit. Vlastně celý tento tréninkový program vzniknul na základě požadavku lidí z praxe. Takže pokud patříte do této kategorie, opět za zvýhodněnou cenu je vám k dispozici. Tento tréninkový program je v českém jazyce a máte tu záruku vrácení peněz. To znamená, pokud byste se po lekci číslo 4 rozhodli, že to není to pravé ořechové, tak prosím, vaše peníze vám pošleme zpátky. Hodně z vás cestuje do práce, tráví někdy ještě až dokonce hodiny v kolonách, v zácpách, takže stačí si jen stáhnout MP3 a můžete se vlastně i v automobilech, anebo na kole, anebo na procházkách učit. Kde nás najdete? Na portálu projektové riadenie.sk, máme tu takéto ikonky, takže ta střední jsou vlastně ty video-audio kurzy a vpravo jsou potom klasické kurzy, včetně Akademie projektového managementu, o které jsme už hovořili. No a připomeňme si na závěr, projekt není možné zrealizovat současně kvalitně, rychle a levně. Ano, a naši předkové už věděli a jsou takový ty přísloví, že za málo peněz, málo muziky, jednoducho to platí i v projektovém řízení. A ještě jedna myšlenka nakonec. Ty a tvoje chování. Ty a tvoje chování vlastně ovlivňuje to, jaký projekt bude. Existuje takový krásný citát, že za všechny úspěchy a neúspěchy svého života si můžu já sám. To znamená přestat se vymlouvat na to, že nejsou podmínky a jednoducho to udělat a udělat to správně. Protože podle mezinárodních standardů projektový manažer má být ten člověk, který je schopný vlastně z té neurčitosti, ano, a z různých povah i členů projektového týmu to celé uřídit k úspěchu. Petře, zároveň děkuju, že jsi dneska našel čas. Ano, já děkuji a přátelé, velmi rádi to děláme. Sami vidíte, že se Zdenkem nás to baví a my ty webináře budeme dělat dále a velmi rádi vás to uvidíme a jsem rád a jsem přesvědčený, že postupně budeme poznávat i více vašich jmen a jsme vám i k dispozici. Ano, kdykoliv nás můžete kontaktovat a ať už je to nějaká bezplatná rada nebo pomoc, tak jsme tu pro vás. A velmi pěkně děkujeme za dnešní večer. Za mě, nashledanou. Nashledanou. A dovidění a na Slovensko.